Vítejte v podcastu Ukecaný pes. Tady si k mikrofonu zveme zajímavé pejskaře a někdy i kočičkáře. A kdo jsme? Tým e-shopu spokojenýpes.cz. Právě tam najdete všechno, co potřebuje váš chlupáč. A já jsem Ančí Chytilová a v těchto rozhovorech načerpáte inspiraci pro výcvik, péči a život s našimi čtyřnožci. Agility je psí sport, který je pověstný svým silným komunitním duchem. A mě proto zajímalo, jak s touto disciplínou zahýbala krize koronavirová. Jsou agilitáci rozdělení jako celá společnost? A nebo si týmového ducha zachovali, i když se nemohou scházet na trénincích a závodech? Pro toto téma jsem si k mikrofonu pozvala Pavla Koška, který se v agilitní komunitě angažuje hned v několika rolích. Je to závodník, pořadatel závodů a seminářů, podpora pro českou reprezentaci nebo taky ajťák agilitáckých projektů. Hlavně je to ale sdílný člověk s otevřenou myslí. A tak jsme kromě koronakrize probrali i Pavlův přístup k agility a mnoho dalšího, co se života mezi překážkami týká. Užijte si rozhovor a nezapomeňte jej také nasdílet dál do psího éteru. Pavle, ahoj, já tě moc vítám v podcastu Ukecaný pes, vítej mezi námi. Já moc děkuju za pozvání. A já jsem si tě vlastně pozvala z takových dvou důvodů. Jednak, protože bych s tebou chtěla prozkoumat, jaká je teďka v agility vůbec nálada po tom úplně jiném roce, po takovém jako koronovém roce. A druhou část rozhovoru bych pak ráda věnovala tomu, že já tě vnímám jako takovou multifunkční osobu v českém agility. Takže když se teďka vrhnu právě na tu aktuální situaci, na koronu a agility, tak jak třeba ty teďka ze své pozice hodnotíš, jak se vlastně s tím agilitáci a ten tvůj hlavní sport vypořádal? Tak já myslím, že to je podobný jako v celé společnosti. Panuje tam taková nějaká únava, jo, únava, protože to trvá všechno dlouho, je to takový jako nekonečný první vlna, druhá vlna, třetí vlna. Je to takový jako depresivní, takže určitě nejsou na tom dobře trenéři, nejsou na tom dobře vlastně haly, které tady vznikly. Vzniklo tady prostě spousta perfektních hal s umělou trávou, kde se dá trénovat. Tam jsou velké výpadky příjmů, takže pro ty lidi stejně jako pro určitý profese, protože ty agilitáci jsou z různých profesí, včetně uměleckých, takže vlastně tyhle ty profese všechny stojí, takže to není nic příjemného. Na druhou stranu ty agilitáci se v podstatě jako hodně semkli, takže myslím si, že názorově jsou na tom všichni velmi, velmi podobně. Takže ten náš sport vlastně stojí, ale vlastně všichni si kladou otázky, jestli takhle, jak se to dělá, je to dobře, co bude s dětma, co bude vlastně se schodkem, vlastně, který vzniká díky tomu, že lidi, kteří jsou v produktivním věku, tak vlastně nemůžou pracovat, mají zakázáno pracovat. Takže to jsou takové ty běžné otázky, které si vlastně, asi myslím si, že klade celá společnost. Mně se vlastně zdá, že agility je v rámci kinologických sportů hodně komunitní. Fakt založené na tom, že já když jsem sama závodila, tak pro mě to bylo hodně o tom, že jdu na soustředění s přáteli a tam to zažíváme společně. Jak vlastně jako agilitáci tuhle soudržnost, tady ten spirit dokážete udržet, když se teď vlastně už dlouho nemůžete potkávat na tréninku, na závodech, nikde? Daří se vám to? Já si myslím, že se to daří, protože vlastně ty názory jsou na to velmi jako podobný. Vlastně v březnu si myslím, že jsme byli, že ta soudržnost nebyla, protože ty názory byly opravdu velmi vyhrocený a rozdílný, zase podobně jako v té společnosti. Ale teď si myslím, že vlastně ty názory jsou stejný a vlastně mezi agilitákama koluje na různý situace spousta jakoby vtipů, je to prostě hnaný vlastně do těchto věcí a myslím si, že vlastně spousta lidí pochopilo, že zdraví není státní, takže spousta agilitáků prostě v této situaci se různě otužuje, chodí na Sněžku, prostě to jsou fakt desítky, stovky lidí, kteří vlastně výletují na takovýhle vele, naše české velehory, takže je to jako zajímavý. A mě to samozřejmě zajímalo taky velmi, vlastně třeba, jak je to v té naší komunitě, takže jsem udělal takovou anketu, kterou jsem dělal v listopadu, vlastně jak se to promítlo do té naší komunity zdravotně, protože skutečně jedna věc je názory těch lidí a druhá věc je třeba dopad. Takže vlastně měl jsem v té anketě asi 900 lidí, přičemž většina těch lidí tím prošlo vlastně
tou nákazou, který se prostě nedá asi úplně jako dobře vyhnout, pokud se člověk zcela jako neizoluje. Takže většina těch lidí prošlo v pořádku, bylo tam asi 80 lidí, který z tisíce lidí. 80 lidí, který si myslí pocitově, že ten průběh byl těžší, a v podstatě 15 lidí to překonalo vlastně vůbec jako bez nějakých problémů, a jeden člověk se dostal do nemocnice, a to byla vlastně jakoby zahraniční Češka. Takže myslím si, že tou komunitou díky tomu životnímu stylu a tomu přístupu k životu to proběhlo jako poměrně jako dobře. Jo? A myslím si, že z toho plynou ty názory. A samozřejmě v té komunitě jsou taky zdravotní sestry, zdravotníci a tak dále. A nelze ignorovat to, co se jakoby děje v těch nemocnicích, protože to není nic hezkýho. Takže samozřejmě tyhle ty lidi z oboru se zase k tomu staví trošičku jinak. Ale prostě jsme sportovci, jo? Kdo jiný by měl vést aktivní zdravý styl než prostě sportovci. A agility je v tuhle chvíli skutečně oficiálně uznaný sport, takže jsme fakt jako sport jako takový, jo? Uznaný národní unii sportu. Jo? Já jsem se teďka představovala, jak se agilitáci vrhají do zamrzlých řek v rámci metody Wim Hofa a podobně, takže... Ano. Wim Hof i v agility. Wim Hof, přeložená knížka, myslím si, že koluje jako skutečně v té komunitě jako velmi hodně, a je to strašně zajímavý, protože že je to Holanďan, ale vlastně tohle je třeba jeden směr, jo. Je to zajímavé, jak se to vždycky jakoby nakupí dohromady, protože těch směrů je jako daleko víc, že lidi opravdu začali líst do těch zamrzlých řek, válet se ve sněhu, jo, takže je to fakt jakoby fenomén, ale myslím si, že to plyne z tady toho, že prostě převzali zodpovědnost za to svý zdraví a myslí si, že prostě to zdraví není státní, jo, je to jejich zdraví, takže vlastně pokud přemýšlíš racionálně, tak vlastně snažíš se udělat něco, aby si byla silná, protože nikdy nevíš, jaký ten průběh bude, ale vlastně chceš udělat všechno pro to, aby byl prostě mírnej. Takže tohle si myslím, že je skvělý přístup. Agilitáci vždycky byli takový otrlí. Já si pamatuju, že my jsme trénovali, když bylo vedro, déšť, sníh, že mně přijde, že tak, jako, taková otrlost tam vlastně je. Tak... Určitě. Jo, a je to daný i vlastně tím způsobem trávení volného času s těma zvířatama, protože jsme hodně v té přírodě, samozřejmě. Jaro, podzim, to je prostě spousta bahna, takže vlastně takový jako věci nám nejsou moc cizí. Já jsem si všimla minulý rok takového trendu, který už ale možná seděl před koronakrizí, že se hodně začínaly objevovat takové online výzvy, trenérské kurzy, programy, a že v podstatě se trenéři agility začali ještě více věnovat právě tomu online, aby si našli nějakou cestu, jak ty svoje svěřence vlastně jako ně pečovat a trénovat dál. Co si tedy o tom myslíš? Myslíš si, že to je nějaký nový směr, který teďka už vlastně bude nadále posilovat online trénink, nebo je to nějaká situační věc? Já si myslím, že to je jako fajn, že to je strašně fajn, že tyhle věci vznikají, protože je to prostor opravdu pro ty trenéry, který tuhle chvíli prostě stojí něco dělat. Je to vlastně šance pro lidi, kteří chtějí vlastně se něco dozvědět od určitých trenérů, tak jak se s nima vlastně spojit. Já to využívám taky, jednak to beru jako podporu těch trenérů a jinak vlastně mě zajímá, jak kdo co dělá, protože vlastně i když třeba člověk má nějaký styl, má nějaký myšlenky, tak vždycky někdo řekne něco trošičku jinak a něco, co třeba jako tušíš, tak ti buď podmenuje, nebo vlastně se ti něco spojí. Takže je strašně zajímavý vlastně vidět i třeba jiný styly a nahlížet tam lidem trošičku do té kuchyně v dobrým. Prostě není to, že prostě jsme vlastně kolegové, jo? Není to nic prostě proti ničemu. Na druhou stranu vlastně si myslím, že vlastně trénink je živý proces. Je to proces tady a teď. Takže když seš vlastně na nějaký úrovni, kdy vlastně nemáš trošku ten nadhled, tak skutečně je to jako u psu, jako když cvičíš psa, potřebuješ vlastně toho trenéra a potřebuješ okamžitou zpětnou vazbu. U psu se uvádí, že vlastně ta zpětná vazba by měla přijít půl sekundy a dvě sekundy,
po té, co uděláš něco dobře nebo špatně, protože si to okamžitě emočně spojíš. A my vlastně se od těch zvířat moc nelišíme. Jo? Přiznejme si, že máme jenom prostě ten velký mozek, o kterém si myslíme, jak je strašně důležitý, ale vlastně to jádro je stejný. Takže vlastně, když máš trénink a vlastně tenhle člověk dostává tyhle ty informace, tak jde strašně rychle nahoru. Protože vlastně má okamžitou zpětnou vazbu a má to spojený s prožitkem. Takže myslím si, že ten živý proces se těžko nahradí. A další věc je ta, že skutečně třeba nejkrásnější tréninky je, když se ty lidi podporují, když vlastně někdo běží ostatnímu zatleská, nebo se ty lidi trošku jako zahecují. To je prostě, to je nádhera i pro toho trenéra a vlastně ta atmosféra celého toho tréninku je prostě úplně jiná, než když si sama někde na půdě nebo na zahradě něco točíš a pak ti to trenér za nějakou dobu vlastně ocení, ohodnotí s tím, že samozřejmě v tom českém přístupu je to zaměření trošičku jako na ty chyby, takže vlastně, když se podíváš na video, tak vidíš ty chyby, takže hodně záleží samozřejmě na té zpětné vazbě, jak je podávaná a určitě je podávaná jako se zpožděním. Takže můj názor je, že opravdu jako není to špatně, je to skvělý, je to využití prostě prostoru, technologií a tak dále, ale prostě živý trénink je živý trénink. To se nedá nic dělat. Jak se o tom teď mluvila, tak mě už to taky chybí v podstatě. Úplně jsem se tady až jsem si zasmutnila, jak už tady ta atmosféra mi chybí. Taky mě napadá, že ono mně přijde, že klasickým i tam, kde ty emoce jsou hodně, jsou pak závody, semináře, tréninky a zajímalo by mě, o jaké třeba vrcholné závody vlastně agility loni přišlo. Je to jako průšvih, je to průšvih opravdu pro ty týmy, které jsou tuhle chvíli jako na vrcholu a máme ty týmy jako skutečně ostrý a jako výborný, takže jako přijít vlastně o mistrovství světa jakožto nejprestižnější akci, kde můžeš ukázat vlastně, co umíš, co jsi teda třeba v té jarní, v tomhle jarním lockdownu někde doma nacvičila, prostě European Open jakožto největší venkovní akce, mistrovství světa juniorů, který vlastně z evropské akce se stalo vlastně takovou celosvětovou akcí. A vlastně podařilo se jedna věc, o kterou třeba já jsem usiloval strašně dlouho, a to je, aby jsme nominovali reprezentaci na World Agility Open, což je jako strašně zajímavá akce, kterou vytvořili agilitáci pro agilitáky, protože mistrovství světa je vlastně akce pořádaná FCI, což je chovatelská organizace, takže přece jenom nemůžou tam psi bez průkazu původu. A takže vlastně jako je to sportovní akce, ale vlastně máš tam jako limity z hlediska tady těch věcí. Když to World Agility Open je vlastně akce, kde je to skutečně otevřený, kde se propojuje ten americký svět, zámořský s tím evropským, takže ty soutěže jsou trošku jiný. A skutečně se podařilo prosadit to, díky třeba Karen Divišovi, která se v tom hodně angažovala, a vlastně díky vstřícnosti výboru, že jsme mohli postavit reprezentaci na tuto akci. Bohužel prostě tato akce bojovala nejdýl ze všech, ale prostě taky se musela vlastně posunout. Takže je to vlastně pro ty vrcholní týmy vlastně promarněný rok. Další věc, která třeba měla být a která si myslím, že v českých podmínkách je velmi zajímavý, je mistrovství republiky para agility. Jo? Protože máme vlastně tady paraagilitáky, který mají nějaké zdravotní postižení, a vlastně mělo vzniknout první mistrovství republiky historické v paraagility. Nekonalo se, prostě korona, hotovo. Takže podařilo se vlastně, a to si myslím, že jsme měli velký štěstí, podařilo se tady uskutečnit mistrovství republiky juniorů a mistrovství České republiky jako takový. A to bylo v těch oknech vlastně podzimní, kdy skutečně vlastně se to najednou na chvilku rozvolnilo a bylo to hrozně fajn se s těma všema lidma vidět. Prostě bylo to jako neuvěřitelně takový srdečný, příjemný. Já rovnou i pozdravím, ty jsi vyhrál se svou borderkou vlastně mistrovství České republiky a já jsem si i říkala, jestli víš třeba čím to bylo a přemýšlela jsem, jestli ta akce třeba byla něčím speciální, protože vlastně nebylo jasné, jestli bude a nebo ne. No, určitě v tomhle taky, ale jsou to normální závody. Já na těch vrcholných akcích jsem velmi pokorný. A pomáhá mě, když vidím skvělý týmy. Jo, to mě fakt jako pomáhá.
Takže jako z hlediska sebe musím říct, že jako tury se tam třeba cítila jako výborně na tom povrchu, protože ono to je poměrně složitý písek. Ona má drive, ale má v sobě trošičku úzkosti, takže třeba teďka, když je venku sníh a přijde s mokrýma packama, máme 3 schody do toho domu a tury tam prostě řeší, jo, prostě poskakuje, řeší kterou packou, aby se nesklouzla, aby se nenamlátila, jo, takže jako je tam určitá úzkost a samozřejmě se s tím nepracuje úplně dobře a člověk, když vyběhne, tak zjistí, jak je ten pes uvolněný nebo nadšený až vlastně v průběhu toho běhu a tomu musí třeba ty věci přizpůsobit. A jí se tam, ona se tam cítila dobře. Takže to byla určitě, i když pršelo vlastně, bylo opravdu hrozný počasí, bylo to tak, že já jsem přijel vlastně v sobotu ráno, a během dopoledne se mě zatopilo parkovací místo, kde jsem měl vlastně psa, takže jsem chodil v gumákách, vlastně brodil jsem se, vždycky jsem vytáhnul psa, v těch gumákách jsem došel parkuru, tam jsem se přezul, takže to bylo takový dramatický. A já jsem vlastně po tom prvním dnu, kdy se běhali družstva, tak jsem na ten druhý den, kdy se běhali jednotlivci, který jsme vyhráli, jsem vůbec nechtěl přijet, protože jsem si říkal prostě to, je prostě hrozný, nemá to cenu. A ukecala mě Jirča Kochová, která prostě říkala, neblbni, pojeď, posadila mě do auta a vlastně jeli jsme spolu, no a pak se to prostě dělo. Takže člověk tomu přistupuje tak jako k normálnímu běhu, neřeší parkour, líbí, nelíbí, prostě je tam potřeba něco udělat, člověk udělá svou práci, hlídá si ty své rutiny, ten klid v hlavě, to, co prostě potřebuje, připravit psa a neřeší. Jo? A prostě ono to dopadne. Prostě ty uděláš výkon a pak čekáš, jak to prostě dopadne. Samozřejmě může tě předběhnout někdo lepší, někdo udělá chybu. Tohle už nejsou věci mou kontrolou, takže ty věci se snažím moc neřešit, moc neprožívat. Takže když vlastně odběhnu, tak já těm lidem, co běžej přede mnou, tak, nebo mají lepší výsledek po tom prvním běhu, tak v podstatě nepřeju nic špatného. Takže člověk radši se zdekuje a jde pryč a jenom tak jako uchem maličko naslouchá, jak to prostě dopadlo nakonec. A je to strašně příjemný, když pak slyší svoje jméno. To je jako prostě příjemný. A nejhezčí je na této akci hymna. Prostě hymna je tak strašně jako emotivní věc, když stojíš na té bedně a začne hrát ta hymna a ono to jako chvilku trvá, takže člověk se za chvilku tak jako sklidní a uvědomí si ten okamžik. Je to jako velmi silný. A myslím si, že tohle jsou právě ty emoce a já jsem velmi jako racionální člověk, jo? Takže ty emoce mám jako poměrně tak jako trošku vytěsňovaný, jo? Tak tohle jsou prostě věci, kvůli kterým to stojí jako za to dělat a vlastně zkoušet to znova. Tam se ty emoce pak vyhrabou, tam, když slyšíš hymnu a že se to podařilo. Já jsem si vlastně jsem zaznamenala, že jsi zmínil, že k těm závodům přistupuješ s pokorou a pak si to vlastně dovysvětlil. Mně přijde, že jsem jako pochopila, co to vlastně znamená jít závodit s pokorou. Dostával ses k tomu nějakou cestou nebo takhle to máš nastavené od začátku, co závodíš? Jako, je to proces, jo, je to proces. Když přijdeš na závody jako agiliťák, jako začínající tým, tak strašně chceš. A můj proces byl vlastně takový, že já jsem byl vlastně od začátku, když jsem vstoupil do agility, tak vlastně ten pejsek byl takový divoký, protože samozřejmě jsem o tom jako nic nevěděl, takže jsem ho měl půl roku na zahradě, tak jako prostě takový ten civilista, jak my prostě říkáme, člověk jako... který vlastně jde znát ty věci a pak když teď vlastně skákal jako po hlavě, tak vlastně jsem začal přemýšlet, co budu dělat. Vlastně oslovil mě agility a ten zážitek z toho, když jsme si proběhli ten první tunel a ten pes byl svobodný a šťastný, já jsem tu emoci cítil a vlastně líbilo se mě to taky, ten pohyb s ním, svobodný, bez vodítka, tak vlastně to mě u toho sportu vlastně podrželo. A první závody, vlastně já jsem byl 3x disklej, bylo to prostě hrozně pro mě jakožto pro chlapa a jako pro člověka, který samozřejmě vlastně by rád se prezentoval nějak, tak to bylo hrozně takový jako těžký zkousnout, ale vlastně ty diskvalifikace k tomu patří a člověka to jako posunulo tím, že takže vlastně ta pokora vzniká
Takže ten sport není jednoduchý. Vlastně diskají se i naprosto špičkový týmy. Je to jako přirovnávají to sjezdovým lyžování nebo automobilovým závodům. Jednou zahranič a seš mimo trať, takže tady vlastně jednou si neporozumíte se psem a vlastně všechno je v háji. Nemáš druhý set, nemáš další podání, nemáš nic takového. To znamená, během 30 sekund něco předvedeš nebo nepředvedeš. A je tam to zvíře, takže vlastně je potřeba udělat všechno pro to, aby to bylo jako v pořádku, ale nehonit tam moc velký ego, nechtít moc. Měl by tam být ten záměr, ale vlastně pokud je tam moc chtění, tak je to moc upachtěný. Já jsem třeba dostal lekci, a tu si do dneška pamatuju, jeden z takových závodů, Martina Maňoli Klimešová mě vyškolila. Jo? Ona to asi neví, ale byla chvalnovská pohodička, byly to takový závody, který pořádal Tomáš Glabazňa. A já jsem se dostal vlastně hodně vysoko a vlastně o ten titul chvalnovského pohodáře jsem soutěžil se zkušenou Martinou Maňoli Klimešovou. Já jsem strašně chtěl podat výkon. A vlastně ona se před startem smála. Ona se tam bavila s lidma a smála se. Ona byla uvolněná, ona byla v pohodě. Já jsem byl upachněný, vlastně strašně jsem chtěl, jo. A jak to asi mohlo dopadnout, jo. Prostě samozřejmě byla mnohem lepší, byla mnohem preciznější, líp časovala a tak dále, jo. A tenhle ten vlastně zážitek, v podstatě dostal jsem lekci, jo. A takhle si to člověk v podstatě vede, až si udělá nějakou rutinku, ale je to moje rutina. Každý to má trošku jinak. Někdo potřebuje být opravdu jako nabuzený, někdo musí být jako naštvaný, někdo prostě je takový, jako že se hecuje, poslouchá nějakou vlastně hudbu, která ho nabudí, aby byl prostě pod co největším adrenalin. Takže každý to máme jinak, tak jak prostě jsme typologicky nastavený. Marta byla taky tady v podcastu a já ji určitě pak dám vědět, že byla zmíněna v této epizodě, tak aby věděla, jaký měla kdysi dopad na začátku tvé kariéry. Mně vlastně přijde, že mluvíš o tom, že přestože jsem teďka o tebe slyšela nějaký princip, že se dostat k nějakého, pro mě je to asi něco jako lpění na to, že to potřebuji mít pod kontrolou do nějakého záměru, to se mi líbí a je v tom, vlastně v tom cítím i rozdíl, kontrola versus záměr, tak zároveň se teďka ale vlastně řekl, že každý má tu cestu trochu jinou, takže mně přijde, že i na parkouru vlastně pak taky poznáváme sami sebe. A já se taky už pamatuju, že když jsem si četla tvůj web, že jsi tam o sobě psal, že jsi agiliťák, který jde svou vlastní cestou. A já když jsem to přečetla, tak jsem si říkala, ha, co to je vlastně jako za cestu, jak bys to prostě popsal? A nevím, jestli je to jenom agilitní cesta nebo životní cesta, takže to by mě taky zajímalo. Ono se to samozřejmě prolíná, protože každý jsme nějaký, máme nějaký systém přesvědčení, který se promítá do všeho, do práce, do našich koníčků, vlastně do interakce s lidmi a tak dále. Já třeba fakt to agility mám moc rád, jo? Takže to mám prostě nastavený. Takže vlastně je tam, jsem na sebe, je to vlastně výcvik sama sebe, protože když děláš agility, tak cvičíš psa a cvičíš sebe. Samozřejmě máš nějakého trenéra, ale když prostě chceš pracovat, tak musíš pracovat i třeba doma s tím psem a je dobrý pracovat sama ze sebou. A tak jako ten pes potřebuje vlastně úspěšný pokusy, učíme se chybama, to se nedá nic dělat, jo? Ale potřebuješ, aby těch pokusů úspěšných bylo hodně, aby tě to bavilo, aby si byla sebevědomá, aby si svěřila. A tak je to ven, ale tak to by to mělo být, nebo aspoň já to tak mám i dovnitř. Takže jsem na sebe poměrně takovej jako, že si ty věci, které jsou jako negativní, tak si můžeš přeložit jakýmkoliv způsobem. Takže pokud si to přeloží způsobem, který je pro tebe takový, že tě posune, že to je třeba lekce, že to je cosi, tak v podstatě se s tím, že je jako velmi dobře. A když nemáš jako termíny, když si to neděláš tak, že prostě máš plán a musíš jsi pod nějakým časovým stresem, protože jsi řekla, že já nevím, do určitého termínu budeš někde, to prostě nejde, že máš po každý jinýho psa, je to prostě, takže když je tam ten záměr a ta cesta je taková jako přirozená, tak je to je to prostě zábava. Takže ta moje cesta je taková cesta jako nenásilí sama na sobě, bych tak
trošku možná asi charakterizoval s tím, že se snažím to, protože jsem berán, tak se to snažím furt jako tlačit dopředu a ty věci zlepšovat. A jsem trošku jako perfekcionista, takže člověk se v některých věcech musí i jako zastavit, protože někdy se může nimrat v něčem, co je prostě zbytečný. Takže je tam i, musí brát ohled třeba na tu efektivitu, protože jsme samozřejmě normální lidi, nemá 24 hodin a vlastně pokud děláš to agility, tak samozřejmě ten čas musíš rozhledět nějakým rozumným způsobem. Samozřejmě někdo má toho času víc, někdo míň, prostě někde je profesionální trenér nebo vlastně má agility jako hlavní práci, někdo to dělá při normální práci, takže je to prostě individuální, ale s tím časem musíš pracovat. Mě ještě pobavilo, jak jsi říkal, že jsi berán a tak tam jako držíš nějaký cíl, tak jsem si představila takovou typologii agiliťáku podle znamení. Já jsem blíženec a pamatuju si, že když jsem trénovala, tak jsem měla 3 různé metodiky za rok změněné, takže jsem zase takhle jako hopsala. Tak to je taková vsuvka, že by to mohlo být zajímavé vysledovat tady ty trendy. A Pavle, já vlastně si ještě vybavuju, že jsi zmiňoval, jak jsi to vnímal, když jsi se svým prvním psem byl na té agility lekci, jak jste proběhli tím tunelem a ty jsi viděl, jak je ten pes jako svobodný a takový jako v tom pohybu. Přemýšlím, jestli je to něco, co se jako nevytrácí s tím, jak začneš třeba pracovat koncepčně a začne to mít nějaký řád, ty tréninky, jestli to tam vlastně lze i ve vrcholové formě udržet, tady tu svobodu, nebo jak to tam udržíš, aby to nebylo moc už jako ukontrolované? Určitě tu svobodu tam v nějaké formě musí udržet všichni. A samozřejmě to, že každý, to agility jedno, prostě agility jedno, zaběhnout co nejrychleji bez chyby, to je prostě jasný. Nicméně ty přístupy můžou být různý a jsme, jak jsi zmínila, vlastně jsme různý lidi. Takže vlastně někdo to agility má radši víc jako ukontrolovaný, někdo to agility má radši víc svobodný. Nicméně vlastně někde je nějaký kompromis a může být pro různý psy různý a může být pro různý týmy různý. Ale určitě vlastně pokud někdo má vlastně vítěz na vrcholových akcích, ten pes musí běžet šťastný, svobodný, i když je tam ta kontrola, i když se ví, co se, jako, jaký jsou pravidla, co se má, co se nemá, jak vypadají zóny, jak vypadají slalomy. Takže, ale ten pes do toho musí dát tu energii, která je jenom tehdy, když se cítí svobodně, šťastně a nadšeně. A to si myslím, že je důležitý nejen u psů, ale i vlastně u těch agilitáků, tenhle ten pocit. A myslím, že to agility trošku jako přináší. Ten sport prostě takovejhle je do jistý míry. Já jsem si teď vybavila, že často se říká, že svoboda rovná se zodpovědnost, že to je vlastně jako překryv. A tak tady mi to tak trochu sedí, že svoboda toho pohybu s tím, že to má nějaké jako mantinely v podstatě, ve kterých se ten agilitácký tým pohybuje. Ještě si říkám, jestli, já s tebe mám pocit, že máš takové jako usazené ty nějaké hodnoty a kam směřuješ a tu cestu, tak jestli i přesto ten minulý rok, koronavirový rok, že jsi si něco změnil, jestli se u tebe něco posunulo? Vlastně určitě měl člověk víc času, tím, že necestoval, tím, že vlastně nám odpadlo strašných akcí, kde člověk trávil víkendy, tak měl čas na jiné věci. Takže já třeba jsem spustil projekt České agility CZ. To je vlastně, mě bylo hrozně líto to, že agility je naprosto pomíjivá věc. Takže tím, že někdo vyhraje mistrovství světa, tak je to tak, že FCI, jakožto zastřešující organizace, nikde nic vlastně neeviduje, kdo vyhrál, co vyhrál na jejich stránkách, než akorát Bobby, Biggy, mezinárodní rozhodčí, výstavní a tak dále, tohle tam prostě nenajdeš. A ta pořadatelská země v podstatě po 2 letech nebo někdy po roce vlastně ty výsledky smaže. Takže za 3 roky, když vlastně třeba píšeš článek o někom, nebo vlastně se o něco zajímáš, tak vlastně ty výsledky prostě nedohledáš. A ty lidi si to nezaslouží. A nezaslouží si to ani
ten sport, protože by se měla pěstovat vlastně nějaká, vlastně nějaká historie toho sportu. Měli by se tyhle lidi, kteří něco dokázali v tom sportu samozřejmě oslavovat. Já jsem povoláním ajťák a tyhle věci umím. Takže vlastně udělal jsem Wikipedii, je to vlastně ve formě Wikipedie, snažím se dát dohromady všechny historické data, oskenoval jsem všechny střípky, jestli si možná pamatuješ, jakožto vlastně agilitečka, tak vycházely střípky, což byl takový časopis, takže všechny, kromě těch nejstarších čísel, jsou vlastně oskenovaný a jsou k dispozici, takže se v tom dá jako hrabat. A vlastně snažím se dát dohromady veškeré ty výsledky toho sportu plus funkcionáře. Prostě taková jako agilitní archeologie, bych to jako nazval. Třeba fenomenální Adélka Králová, prostě kdo si dneska vzpomene na Adélku Královou, která vyhrála mistrovství světa ve 14 letech. To je prostě příběh jak hrom. Jo? A to by se mělo jako zdůrazňovat. Na mistrovství republiky vyhrál týmy, byl třetí nebo třetí místo na mistrovství republiky ve družstvech Small, vyhrál Pepa Žák, což je vlastně agiliťák, který vyhrával mistrovství republiky někde v roce 96-97, to znamená, je to jeden ze zakladajících vlastně členů tady toho sportu, takže v 70. dokázal takovýhle úspěch, samozřejmě díky děvčatům, které ho obklopovali, ale prostě je to zase úplně naprosto úžasný příběh. Krátká poznámka redakce Pod čarou. K názvu družstva Pepi Žáka jsme se dobrali až po skončení nahrávání rozhovoru a název tohoto vítězného družstva byl příznačný Pepův harém. Konec redakční poznámky. Další věc třeba, kterou jsme dělali a která byla zajímavá, v březnu jsme s Petrem Pupíkem, s rozhodčím, udělali takovou jako soutěž, když všechno stálo, tak jsme pustili do éteru takový testík znalostí pravidel pro agiliťáky, který byl lehce zaměřený na ty agiliťáky, to znamená třeba, jak postavíš vlastně dvoják, jo? Kam dáš tu dolní laťku. No to není tak jednoduchý a spousta lidí v tom jako chybuje, jo? Nebo vlastně, jak můžeš řešit situaci na startu, když ten pes se ti tam hýbe, kdy ti ten rozhodčí diskne, nediskne. Takže bylo to jako velmi zajímavý a zase zapojilo do toho strašných lidí. Ty vítězové dostali šampáň, takže jsme si tak jako hráli, takže to byl vlastně další takový projekt, který vlastně byl zajímavý. Takže všechno to souvisí jako s agility. Ta doba nás třeba posunula kousek vedle, ale myslím, že jsou to všechno jako užitečné věci, který by člověk za normální situace asi nedělal nebo na ně neměl čas a chuť. Pavle, mně se hrozně líbilo, jak ty jsi vlastně mluvil o datech, archeologii a najednou, ale vlastně já jsem slyšela, že mluvíš jako o příbězích, že vlastně z těch dat to jde jako vytáhnout, jo? Že vlastně mně přijde, že to je taková jako spíš i kronika těch příběhů. Jaký je tvůj nejoblíbenější agiliťácký příběh ze všech? Tak můj nejoblíbenější agiliťácký příběh? No určitě ta vlastně Adélka, je to prostě strašně silný příběh a vlastně i vlastně druhá s příjmením Králová, Tereza, je určitě taky velmi silný příběh, kdy začínala vlastně se Zlatým retrieverem. My jsme pořádali jedny z vlastně kvalifikačky v roce 2008 a ona tam běhala vlastně se Zlatým retrieverem a byla na těch posledních místech, protože se Zlatým retrieverem to nebylo jako jednoduchý, pak jsme se vlastně potkávali třeba na těch kvaldách a na některých kvaldách se jí jako nedařilo. A i třeba to, že když byla nominovaná poprvé na mistrovství světa, tak bylo spousta hlasů, že prostě příliš mladá, že na to mít nebude, že se sesype. Byla tam vlastně tendence nahradit jí jiným zkušenějším závodníkem. Kvůli tomu taky v podstatě se změnilo vedení reprezentace, takže nakonec jela a prokázala určitě jako spoustu věcí. Taky se jí na to mistrovství světa něco nepodařilo. Myslím, že tam byla poslední schozený segment na předposlední překážce ve vítězném běhu, kde mohla vyhrát mistrovství světa. Oplakala to, zase jí to všechno jako posílilo. Takže je to zase příběh někde od začátku až po ten šťastný konec, kdy opravdu mohla mávat ze stupních vítězů na domácí mistrovství světa, což si myslím, že se jako stane málo komu.
Ale je to zase ohromný příběh, který, když prostě by někdo sepsal a někdo by ho čet, tak prostě nemít chuť obout motiv vzít psa a něco prostě dělat. Jo? A určitě tyhle lidi, tyhle příběhy jsou velmi inspirující, a protože je to možný prostě začít nějak a je možný to někam prostě dotáhnout. Všichni šlapeme schody, vlastně není to nic jiného, než že se posouváš na úroveň pořád a kde jako skončíš, to samozřejmě záleží na mnoha okolnostech, ale někam tě to prostě dovede. A myslím si, že nemusíme všichni mířit jaksi na stupně nejvyšší, ale musíme všichni prostě mít cestu nahoru, takže být lepší, než jsme byli včera, a prostě nekoukat doleva doprava, jak to komu jde, protože to, že samozřejmě dokáže buď to ego honit jako, že fakt jako dobrý, anebo opačně prostě, zvlášť třeba, když člověk sleduje videa na Facebooku, kde se střih toho nejlepšího, tak naopak prostě deprimovat ty lidi, jo? Takže když člověk se porovnává sám se sebou a porovnává se se svojí verzí, která byla včera, tak je v tom mnohem svobodnější, volnější a má chuť prostě něco dělat. Myslíš si, že třeba srovnávání v agility nějaký častý nešvar? Případně rozšířil otázku, jestli má vlastně české agility nějaké nešvary, které třeba pozoruješ a praští tě do oka? Tak určitě jsme Češi, že? Takže brblá se, že? Brblá se, takže vlastně, když ty lidi konverzují u toho parkouru, tak se brblá. To znamená špatná cesta, já nevím, tohle pesně, tohleto, tohle. Takže ty lidi se vlastně, takovýhle normální způsob české konverzace, my to nemyslíme jako špatně, ale prostě není to tak, jako že bychom se sešli, jak se máš, mám se výborně, jo? Je to prostě vždycky ta hra na ty chudáky. A samozřejmě určitě nešvar je a nepříjemný pro spoustu rozhodčí a třeba začínajících rozhodčích je určitě to, když za sebou slyší, jo, tohle je prostě jako, není to jako dobrý a to, tady to, tohleto, jo, takže tohle si myslím, že třeba jako takhle máme, ale nemyslím si, že by to bylo jako ve zlém, protože nikdy nevíš, jak ten parkour zaběhneš a i ty největší blblalové skončí velmi často na bedně, protože zase je to jenom třeba forma, jak ze sebe sejmout nějaký tlak a vlastně říct tím ostatním, že vlastně ani moc jako něco jako nečekáš, takže oni od tebe nemůžou nic čekat a ty to potom jako prodáš. Jo? Ale co si třeba myslím, z hlediska nešvarů strašně se změnil vztah ke psům, takže vlastně takový ten trend, který byl třeba dřív, já nevím, v Rakousku a rakouský rozhodčí posuzovali tady nějaké nevhodné chování ke psům, tak to si myslím, že ty standardy tady máme velmi vysoký, takže kolem toho parkouru si myslím, že jako nevidíš nic, co by člověka jako zarazilo, i když se někomu něco nepovede, tak v podstatě myslím, že ty lidi se k těm psům chovají jako velmi pěkně. Takže tohle se určitě jako hodně změnilo. A nešvary určitě se změnily. Nešvary byly překážky, ta změna tím, že je český prostředí velmi svobodný, takže nemáme nějaké limity, které by nás omezovaly v pořádání závodu. Díky tomu, že se pořádaly závody, tak vlastně ty peníze zůstávají v tom agility, který se vydělají, takže lidi si pořizují překážky. Takže ty překážky si myslím, že jsou jako velmi bezpečný. A nešvar určitě látkový tunel, že se nepodařilo vyhnat jako z těch řádů, zase je, protože ta překážka pro neagliťák je to vlastně překážka, kdy se vlastně probíhá tunelem, který na konci má látku, takže ten pes to musí nosem zvedat a někdy to toho psa vyhodí do strany, někdy vlastně není poznat, kde ten pes končí, takže se to špatně vodí, je to občas nebezpečný, protože při určitých podmínkách se vodírají nosy, takže agliťáci to nemají rádi, takže v podstatě díky tomu, že to společenský vědomí je takový proti tyhle ty překážce a rozhodčí na to mají svůj názor, tak se prostě ta překážka nestaví, i když v řádech prostě je. Takže to si myslím, že jsou takové jako věci, které by jsme mohli zařadit mezi ty nešvary.
Nebo měl asi na mysli nějaký jiný nešvar, ještě jako tak. Já jsem s tímto výčtem spokojená, děkuji. Děkuji. A já jsem se úplně zastavila u toho látkového tunelu, proč, jako kdo vlastně ho tam může jako chtít a z jakého důvodu? Jaký je argument, proč ho tam vlastně nechat? Vlastně chce ho tam komise FCI a paradoxně na mistrovství světa. Takže vlastně látkový tunel vlastně v tuhle chvíli staví třeba Francouzi, kde vlastně, nebo aspoň si myslím, že Francouzi, kde vlastně ten odpor proti tomu nebyl tak veliký. Nicméně stalo se to, že vlastně v Americe si udělali ještě příhoda látkového tunelu, jo, aby jsme to vzali od začátku. Příhoda látkového tunelu je taková, že v Americe si udělala jedna vlastně agilitní organizace statistiky, jaká je úrazovost psů na jednotlivých překážkách. A látkový tunel z toho vyšel velmi špatně. Takže se rozhodli ho suspendovat. Takže ho suspendovali, k ním se přidali během měsíce, se k ním přidali další organizace. Ale vlastně FCI, jakožto největší organizace, měla látkový tunel už projednaný, protože je to jako velký parlament, kde se to všechno rozhoduje opravdu velmi tak jako pomaličku a vždycky každá ta změna je někdy na 4 roky. Takže tím, že už to bylo projednáno a projednali tam zkrácení, takže vlastně měli fajfku a ten látkový tunel už byl jako uzavřen. Takže vlastně nebyli schopni na to pružně reagovat. Takže tohle ti projelo jako tím světem, takže ta reakce byla samozřejmě jako velmi pozitivní na tu suspendaci nebo na zákaz toho tunelu, kde se prostě nestavil. A samozřejmě na ty mezinárodní akce, takže FCI ho má na seznamu, ten látkový tunel stále, ale na tyhle akce jezdí Američani, Australani, země, kde je prostě zakázán. Takže vlastně FCI tím, že jeden z těch nároků na rozhodčí, který stavějí na mistrovství světa nebo na European Open překážky, tak je, aby ten parkour byl pestrý a psal všechny překážky, tak rozhodčí těchto velikých závodů jsou nuceni ty překážky stavět. Samozřejmě se tomu jsou schopni vyhnout tím, že třeba podmínky se jim jako nezdají a dej tak jako něco jiného, ale jsou vlastně do tady toho tlačeni. Takže paradoxně v těch končinách evropských se s tím látkáčem víceméně nikdy nesetkáš Američani vůbec, ale vlastně cvičil se kvůli tady tam vrcholným akcím pro to mistrovství světa, to znamená ty nejlepší týmy, museli svý psy znova seznámit s touto překážkou, protože se tam objevila. Jo? Ale myslím, že ten proces je nezadržitelný a tak jako se vyřadil stůl, který vlastně do tady toho agility se nehodí, do toho rychlého dynamického, tak vlastně stát někde 5 sekund na stole a koukat na sebe, prostě to je proti tomu sportu, tak si myslím, že se podaří vyřadit ten látkáč. A tebe vlastně, jako vidím tě, že tě baví se nějak takhle angažovat, že nejsi očividně někdo, kdo by tak čekal opodál, jak to teda dopadne, ale že slyším, že se nad tím zamýšlíš, nebo že jako to spolu vytváříš, to je něco, co tě baví, co máš rád? Baví mě to a mám rád takový krátkodobý projekty, no, abych to tak řekl. To znamená věc, kterou člověk může pomoct a která trvá odsuď, pocuď. Jo? Takže jako když je ta možnost vlastně s něčím pomoct, na něčím se zamyslet, něco zpropagovat nebo vlastně pomoct prosazení něčeho, tak samozřejmě se rád zapojím. Mě ještě napadlo teďka, protože ty jsi byl i na jednom z mistrovství světa tým lídrem české reprezentace a už jsi vlastně zmiňoval, že jsi hodně racionální a data systémy a tak. A teďka si ale vlastně říkám, že přece být tým lídr české repre je strašně o emocích, ne? Tak mě napadá, jaké to pro tebe bylo vlastně tato role. Člověk jako ví, co závodníci prociťují a co potřebují na těch závodech a co hlavně nepotřebují. Takže já, když jsem vlastně běhal s Audim mezinárodní závody, tak mě ty lidi, kteří tam stáli vedle mě, tak mě hrozně pomohli, protože přiznejme si to, že je to tak, že celý rok se tě nikdo nevšímá, ty seš sama za sebe. Takže běháš si, vlastně trénuješ s trenérem, nebo vlastně někdo si trénuje sám, pak přijedeš vlastně na kvalifikačky, které jsou velmi samozřejmě konkurenční, poměrně vyhrocený,
Je tam to vedení repre, který vlastně jsou jakoby ty, vlastně učit trošku se tváří jako ty učitelé v té třídě a vlastně z toho někdo jako vyleze a staneš se součástí reprezentace. A v tu chvíli vlastně se stanete týmem a když někam vyjedete, tak najednou vlastně máš někoho, kdo ti hlídá čas, kdy máš jít na start, kdo tě někam odveze, kdo vlastně se o tebe postará. A je to strašně prostě důležitý na to, aby ses mohla soustředit jenom na tu svoji práci, což je ten běh a na tu prohlídku, na to promítat si v hlavě ten parkour, protože samozřejmě na těch velkých závodech je spousta rušení, je to prostě do jistý míry chaos, hlídat startovní listiny je velmi náročný. Takže když prostě víš, že půjdeš za 20 psů a že se ještě můžeš někde jako s tím psem projít, nebo že to má 6 psů a musíš jít na start a třeba v případě Audiho, kterýho vlastně se musel trošku jako schovávat, aby neviděl na parkour, protože chytil třeba otáčky, které mě nebyly jako úplně příjemný, tak je to velká pomoc. Jo? A i to, když ty lidi se s tebou radujou v tom cíli, prostě pamatuješ si to, pamatuješ si, kdo tam stál, kdo ti podal to vodítko. Takže tohle člověk chtěl trošku předat dál a myslím si, že jsem k tomu takhle jako přistoupil, že vlastně ty výsledky jsou těch lidí, že se jim vlastně snažíme pomoct a celý ten tým, těch tým lídrů, jsme byli vlastně jako asistenti, takže pracoval velmi, velmi jako dobře v tomhle tom a ta atmosféra byla pohodová, ale musím říct, že vlastně, když seš tam když přivedeš na start mistrovství světa někoho z toho týmu, tak jsem zavíral oči, protože pro mě to byly větší nervy, než když běžím já sám, protože tam stojíš a nemáš to pod kontrolou. Takže člověk opravdu držel palce, co mohl, hlídal si svoji práci, to znamená, aby ten člověk po odběhu měl vlastně odměnu, táhadlo nebo prostě jídlo pro psa, aby ho mohl okamžitě odměnit, ale jsou to prostě velký nervy, tomu člověku to hrozně přeješ, ale současně víš, že nad tím nemá žádnou kontrolu, že jediný, co můžeš udělat, je prostě dopřát mu ten jeho klid, tu jeho bublinu, chránit to, aby tam nikdy nezasahoval nějaký pes, který vybíhá, takže dělat takovýho jako trošku bodyguarda, dělat jako podporu. Zase někdo je fakt jako výborný, jo? Prostě někdo je poker face, který to zvládá, někdo se s tebou potřebuje jako bavit, všechno ti to potřebuje jako říct, takže s každým se přistupuje trošku jinak a samozřejmě to je před tím startem a pak to nějak dopadne a buď ten člověk vybíhá v té euforii a ty se na tu euforii jako napojíš a nebo to zklamání a samozřejmě to zklamání taky každý prožívá jinak, protože to zklamání z těch mezinárodních závodů je o to větší. Takže je to takováhle jako hra, že spíš děláš toho průvodce, asistenta, ale je to emočně fakt jako, není to jako jednoduchý. Já si říkám, a teď nevím, jestli možná ty budeš vědět ještě lépe, jestli teďka nemělo být nějaké mistrovství světa právě opět u nás v České republice, nějak v příštích letech? A bude v roce 2023. Bude opět v Liberci, Český klub agility České republiky akci přidělal opět Míše Baklíkové, která má vlastně za sebou ty dvě úspěšné akce předtím a přiznejme si, že vlastně to, když delegáti do svého zápisu dali, že vlastně pořadatel byli odměněny potleskem ve stoje za jednu z nejlepších akcí, tak se to fakt jako povedlo. A myslím si, že to agility tady má jako velkou tradici a ta hala se velmi dobře zaplnila a ta atmosféra byla senzační, takže určitě se můžeme všichni prostě těšit. Doufám, že to vyjde a i posluchačům, kteří třeba by chtěli takovou atmosféru vidět na videu, tak můžou zapátrat v archivu Tlapka TV, kde jsem právě jako reportérka v Liberci tenkrát natáčela a bylo to fakt kouzelné. Pavle, mě by ještě zajímalo něco k tvým psům. Já jsem upřímně jsem si tě nejvíc asi zapamatovala před už jako drahně lety, když jsem měla právě borderáka Audiho, což byl skutečně tenkrát, jako když závodil, tak to byla fakt Audina. Že já vím, že on byl takový živelný, takový jako naspídovaný. A jaké to prostě pro tebe bylo
s takovým sem závodit, protože tenkrát mi přišlo, že hodně lidí by si přálo taky takového nadrajvovaného psa. A zajímá mě, jestli to ale musí obsahovat i nějaké výzvy, že to není jenom tak. Určitě. Na jednu stranu spousta lidí chce nadrajvovaného psa a když má toho nadrajvovaného psa, tak jsou z toho trošku jako nešťastný, protože to není jednoduchá práce. To spousta časování je velmi složitý. Samozřejmě sotva, když nemáš něco vymyšlení dopředu, tak než se pohneš, ten pes je prostě úplně někde jinde. Takže je to náročný na časování, je to vlastně náročný na pohyb. S tím psem se musíš dohodnout, ale je to ohromný adrenalin a stojí to za to dělat. No. A tím, že, jak jsem říkal, snažím se ty věci tlačit dopředu, tak jsem prostě byl v nějakém stádiu a z toho stádia, se kterým třeba jsem nebyl úplně spokojený, tak jsem se snažil posunout, ale nikdy to nebylo za tu cenu, že bych toho psa nějak se snažil vlastně donutit pod nějakou totální kontrolu. Takže ta rychlost jeho vlastně byla z toho jeho nadšení a ty věci, které třeba se úplně jako nebyly dobrý, tak se omlely. Takže u obyho jsem věděl, že velmi obtížný byly starty, protože nechtěl sedět na tom startu. Takže posouval se mě, říkal jsem tomu auditída, protože mě popojížděl neustále zadkem, ale určitě by to někdo dokázal jako dotrénovat do absolutní dokonalosti, ale my jsme udělali prostě dohodu, za jaký se startuje. Já jsem viděl, že se mě tam pohne a opravdu z těch nejdůležitějších akcí jsem chodil hodně dopředu a ta důvěra tam prostě byla. Udělali jsme jinou nějakou dohodu, která třeba nebyla úplně předpisová, někdo by s tím byl nespokojený, ale prostě tu dohodu jsme udělali. Takže a bylo to skvělý, ty zážitky, které s ním byly, tak prostě byly prostě jako neuvěřitelný. Jo? A samozřejmě díky tomu, že on ječel na tom parkouru, prostě ten jeho projev byl opravdu jako šílený, ale přitom měl krátkou reakční dobu a byl velmi pozorný. Takže taková ta představa, že pes, který jako kňučí a štěká na tom parkouru, vlastně nevnímá, je prostě jako chybná. Jo? Je to jenom prostě, já to beru jenom jako projev jako vnitřního světa toho psa, jakým způsobem se prostě naplňuje jako při tom běhu, ale opravdu jeho reakční doba byla strašně krátká a člověk se díky němu naučil spoustu věcí, právě časovat přehazování ruk, protože když si ho měla v té letové fázi, v té překážce, tak vlastně on potřeboval klid, protože když člověk udělal prudší pohyb, tak ti tam tu nohu mohl strčit a vlastně překážku schodit. Člověk se naučil být klidný, protože na tom parkouru nemůžou být dva šílenci. Jo? I když to samozřejmě jako ten adrenalin, který v tom je, v tom projevu, tak trošičku se na toho člověka přenáší a přenáší se i na okolní psy. My jsme vždycky roštěkali všechny psy okolo a teďka byly psovodi, kteří za náma chtěli jít na tom startu, protože potřebovali toho psa nabudit a byli lidi, kteří byli nešťastní z toho, že jdou za náma, protože toho psa jim to prostě dostalo do emocí, který oni jako nepotřebovali. Občas nějaký pes, který byl na volno, tak se za náma přidal na ten parkour, takže tohle všechno člověk jako zažil, jo, s tímhletím jako zvířátkem. Ale strašně moc se naučil z hlediska tady těch věcí, jo, nebo třeba vědět trošičku, na který noze ten pes je, protože vlastně, když je připravený zatáčet do jedné zatáčky, tak vlastně musí být na určitý noze a člověk to všechno začal vnímat v tom pohybu. A zase mě to posunulo někam jinam, protože když se pohybuješ někde 7 metrama za sekundu a mezi překážkama je 5 metrů, tak v podstatě a spoleháš na slovní povely, tak než otevřeš pusu, tak toho sama máš situaci, kde prostě máš něco jako řešit. Takže člověk hodně začal přemýšlet nad tím, jak ty věci fungují a tím se třeba dostal k těm přirozeným signálům a vlastně k One Mind Dogs a vlastně k těm finským trenérům, který ho zase posunuli někam prostě jinam, kde nebyl. Tím jako vůbec nemluvím o tom, že slovní signály byly prostě špatně, ale mají prostě nějakou svoji pozici a pro toho psa
jsou daleko přirozenější v té smečce, když ty psy vyběhnou, tak si neříkají hlava, poběžíme doleva, hlava, poběžíme doprava, ale prostě je to ten mikropohyb, který všichni následují. Takže uvedlo mě to vlastně tady tu cestu, která mě pak jakoby hodně pomohla. Člověk se tím, že to fungovalo, tak se člověk jako sklidnil jako psovod, začal těm věcem věřit a dostavili se prostě nějaký úspěchy a člověk si rozuměl s tím psem na tom parkouru. Ne vždycky samozřejmě, protože to vždycky nebylo jednoduchý, ale vlastně doběhli jsme i součtový běhy, kde se běhlo o nějaký součty a tak dále, takže fakt jako bylo to dobrý. No. Takže Audi takový učitel velký. A jak je to pak, je, když s takovým specifickým psem, s takým charakterem běžíš poslední závod a víš, že už další s ním nepoběžíš? No, je to zvláštní. A třeba já dneška, když takhle jako máš pocit z toho psa, jako máš pod rukou, jo? Ten pocit samozřejmě, to pocit toho pohybu, když běží ten pes vedle tebe, tak vlastně si nesu do dneška. Takže člověk si snažil co nejvíc zapamatovat tenhle ten vlastně okamžik, tenhle ten důležitý okamžik. Ten důležitý okamžik jsem si hodně vybíral, protože jsem věděl, že to chci mít na místě, který mě bude nějak oslovovat, takže jsem si vybral mistrovství republiky Border Collie, kde je kategorie oldies, což nejsou jako veteráni, ale jsou to opravdu jako prostě starší pejsci. Jo, a tam jsme jako zakončili. Jsem strašně vděčný, že tomu Audimu prostě, že je zdravý, že vlastně dneska mu je 13,5 a vlastně pobíhá venku, takže vlastně celou tu jeho kariéru s Běsilou jsme absolvovali bez nějakých zdravotních problémů a vlastně ještě a z hlediska k tady té akce a ukončení vlastně bych chtěl strašně poděkovat těm lidem, kteří prostě přišli k tomu parkouru, kteří prostě nám přišli zatleskat, kteří tam volali vlastně Audi, Audi a bylo to hrozně jako dojímavý, jo? Byla to taková nádherná jako tečka vlastně za tou naší sportovní kariérou. A vlastně od té doby vlastně mezi těma překážkama víceméně jako nebyl a jsem rád, protože myslím si, že teď se bojuje opravdu o to, aby ten pejsek byl vlastně co nejdýl čilej a zdravej, takže on svý odběháno má, takže teďka jsou to procházky a je fakt jako výborný. Jo? Takže jsem strašně rád, že je zdravej a čilej. Když ještě mi třeba něco řekneš o dalších psech tvé smečky, jak je to, jak je máš poskládané, je to, jaká je ta výsledná nějaká energie v té tvojí smečce, spíš takový blázni nebo totální mix, jak to tam vlastně funguje? Kromě Audiho mám vlastně Bajty, což je Audiho polosestra, takže měla stejně bláznivou maminku, jako měl Audi, ale měla jinýho tatínka, který byl jako ovčák a mě na ní zaujalo prostě aportérství a byla prostě taková milá. A to je pejsek, který jako hodně řeší. Je to úžasný aportér a tak dále. Takže to je jako nejhodnější, ale je to nejhodnější pejsek v té smyčce. Takže v podstatě Bajtinka je vždycky jako hodná holčička. Pak je Turit, což je dcera Audiho. A to je jako největší takový, to je Mikeš, jo? Mikeš, který vlastně je zvědavej, který to se, jako se všema jako umí, to znamená, když něco provede, tak ty jako psychníky, ty jsou prostě naprosto jako úžasný. A má Audiho Drive, takže je taková jako chillá a jako výbušná. A je to ženská, jo? Takže mně se s těma ženskýma trošičku líp pracuje, protože oni nejdou příliš do té konfrontace. Jo? A teďka mám stážistu Dreama, což je vlastně pejsek, který není můj a dostal se ke mně tak jako, že úplně neměl jako vyžití tam, kde byl, i když tam má prostě zázemí naprosto úžasný. A vlastně možná nastane čas, kdy třeba zase půjde jako zpátky, kdy jsme se jako docela dobře zžili. A to je zase takový ten pes, který trošku s tebou jakoby bojuje, který má velký rámec, velký drive, takže s ním se jakoby bavím. A samozřejmě v té smečce si to muselo nějak jako sednout, takže ty kluci si taky museli nějak sednout, takže pro mě je jako velký vítězství, že teďka vlastně ta smečka je poskládaná
si myslím, že dobře, všichni si tak jako vyhovějí. Dream musí běžet vepředu, to prostě tak má, ale už mě nehoní zvěř. Jo, a vlastně, takže mám ve výcviku dva pejsky a mám vlastně dva veterány, který vlastně už jsou z toho výcviku venku a bavím se tím. Když si představím, že si vybírám třeba nové štěňátko do smečky, vím, že s ním chci trénovat. Jako jsi, byl jsi někdy nervózní u toho výběru, jestli neuděláš chybu, jestli se ti právě podaří do té smečky zařadit jako dobře kompatibilní štěně? Já jsem byl vždycky hrozně racionální. Já jsem přijel s papírem a psal jsem si spí, běžel pro hračku, kontaktní s člověkem. Takže každý měl svůj, jako, svůj záznam, každé štěně mělo svůj záznam. Člověk to pak jako logicky doma jako vyhodnocoval a je to samozřejmě strašně jako složitý, jo? Protože to, co vidíš, je vlastně daný tím okamžikem. Nejvíc ti řekne určitě ten chovatel, který ty štěňátka prostě vidí na dvorku každý den nebo prostě se s nima hraje, ty osobnosti trošku zná. Na těch 8-9 týdnech si myslím, že vidíš hrozně málo, jo, že potřebuješ hodně štěstí. Konec konců Audík byl vybraný díky tomu, že byl jako kontaktní a byla to moje první borderka a trošku jako jsem měl obavy, protože borderku do dneška, i když prostě je to pes, který má třeba v těch městech největší četnost, tak ho považuji stále za pracovního pejska, takže v době, kdy jsem ho vybíral, jak jsem si říkal pracovní pejsek, tak aby nebyl moc jako divoký a pracovní, takže jsem si vybral pejska, který byl takovej strašně milej a chodil jako za lidma a takhle to jako dopadlo, nevím, jestli to způsobilo jeho charakter nebo soužití se mnou, to jako úplně jako nevím, kde byl ten spouštěč, ale vlastně vidíš jenom část věcí. Určitě by bylo strašně fajn, kdyby si člověk toho psa mohl vybírat třeba v ruce, kde už je všechno vidět, kde už je vidět ten rámec toho těla, kde už je vidět vytvořená ta povaha. Ale je to prostě takhle, takže je to trošku loterie a samozřejmě, kdybych vybíral, budu hodně vybírat ty rodiče, budu hodně komunikovat s tím chovatelem, budu koukat na ty projevy mezi těma štěňatama, takže, ale potřebuju štěstí, rozhodně potřebuju štěstí. Já si říkám, co vlastně na závěr tady toho našeho povídání, co pro tebe dneska teďka agility a všechno okolo znamená? Co ti začne vlastně hlavou skákat, teďka jak tady sedíme, bavíme se? Když se řekne agility, tak je to radost pohybu. Jo, radost pohybu, svoboda, je to... Jsou to ty psy, jsou to ty agilitáci, který nemají jako tu přesnou poslušnost, jako má obedience nebo prostě ty kinologické disciplíny, ale všichni se jim tak jako drží, mají ty psy tak kolem sebe. Všichni psy tak jako poslouchají to, co je prostě potřeba, chodí s nima na volno, takže tohle je pro mě agility. Je to do jisté míry jako životní styl těch lidí, je to svobodný život s těma psama a je to spousta zábavy, který to agility přináší a je to ten adrenalin, který je s tím spojený. Jo? A ty psy jsou v tom agility šťastný a myslím, že se to přináší hodně na nás. Jo? A je v tom samozřejmě ten soutěžní rozměr, takže je příjemný, když seš jako dobrá a když vyhráváš, ale tím, že to dělá spousta lidí různých úrovní, různého věku, myslím si, že je to jeden z fakt jako z hlediska sportu, nezáleží na věku, prostě můžeš být prostě fakt dítě, nebo můžeš být seniora, pořád máš šanci vyhrávat, protože to s tím psem dokážeš prostě sehrát a běží tu trať pes, takže ty, když nemáš rychlý nohy, tak prostě můžeš pořád vyhrát, vždycky máš šanci vyhrát. A nebo i když máš pomalejšího pejska, tak prostě můžeš vyhrát, protože nemusí se dařit ten rychlej. Takže vždycky je šance, je to poměrně takový sport, který ti ty možnosti dává. Není to jako běh tamhle na 100 metrů, kde přijede Usain Bolt a všichni prostě to mají jasný. Jo? Je to prostě vždycky v tom je ten element kreativity, těch tratí, to, co na tebe rozhodčí vymyslí, to, jak ti co jako sedí, co máš připravit, co je tvoje silná stránka, co je slabší stránka. Takže každý má šanci a myslím, že v tom je jako hodně nadšení
A přitahuje to určitý typ lidí. A to si myslím, že mě taky hodně oslovilo, jo? Že ty lidi jsou prostě takový jako jemnější, nebo jsou jiný, maličko jsou jiný než v ostatních kinologických sportech. Tím se nechci jako žádného kinologického sportu jako dotknout. Ale prostě ty osobnosti jsou tam prostě posazený, ty vibrace těch lidí jsou trošku jiný. Já ti za to moc děkuji a vlastně ti chci popřát do tohoto roku 2021 co nejvíc radosti z pohybu a dobré lidi kolem sebe. A moc děkuji, že jsi našel čas na podcast Ukecaný pes. Děkuji moc. Já moc děkuji. Buďme zdraví, buďme nadšení a ať se daří. Amen. Spokojený pes štěká i na Facebooku a Instagramu a na webové boudě spokojenýpes.cz. Tam všude jsme pro vás rádi. Tlapku na to!